A gota. To je úplná guma, že tam je dal gota. To je světlo jenom. Ty už žádáš o ruku, já si očekám dítě. No to zapomeň, to bude moje. Vejš toho zpívat, Kristýnku. Ještě hodně krát půjde. Jo, mám rozbitý nos, no a to máte strašit. Já to jo, mám rozbitý nos, no. To je posteru. Kuš. Kuš bude hůř. Kuš, babo. Kuš, babo. Kuš bude hůř. Já to říká Emil Bajerut, no. A jak to říká? Kuš a bude ti kouřeno. No ne, Emil Bajerut říká kuš bobot, no. Ještě k Mariálu. Jo, smluvu a zase naši. Kristýnka by mohla něc, no. Už je za roky kliče vlastně, no. No. Dobrý, no. A rozbit to prá, no, tak to kurva. A dívej se to tam. Kurva, nikomu děkuju. Sakra, no. No. Čeká si vážím. No, víš to. Thank you.
Za mě pustí Rusko jinu, ale...